Hnízdním parazitismem se na našich lokalitách zabýváme již 23 let. A tato práce patří, nebo respektive její výsledky, patří k těm velmi zajímavým, možná vůbec nejzajímavějším, které jsme na našich lokalitách v průběhu tak dlouhého výzkumu získali. Kukačky a jejich hostitelé jsou učebnicovým příkladem koevoluce. Jejíž podstatou jsou vzájemné interakce dvou druhů, vedoucí ke vzniku adaptací a protiadaptací. Jak se kukačky dokážou vyhnout tomu, aby hostitelé jejich vejce rozpoznali a odstranili z hnízda? Jednou z účinných parazitačních strategií je vybrat v rámci jediného hostitelského druhu taková hnízda, aby podobnost mezi vejcem hostitele a parazita byla co nejlepší. Podporu pro tuto domněnku přinesly výsledky naší studie. Kukačky si v rámci jednoho druhu hostitele, v tomto případě rákosníka velkého, volí snůšky, kde se nacházejí vejce co nejpodobnější těm jejich. Náš tým změřil spektrofotometrem optické vlastnosti vajec kukaček spolu s vejci hostitele a dále neparazitovaná hnízda všech rákosníků hnízdících na dlouhodobě zkoumané lokalitě rybníků u Hodonína. S naměřenými hodnotami byla následně provedena řada simulací, kdy na základě určitého algoritmu bylo přiřazováno parazitické vejce k určité snůšce. Výsledky byly velmi překvapivé. Analýzy odhalily, že v barevných vlastnostech se kukaččí vejce vždy více podobají vejcím hostitele z parazitovaných snůšek, než těm snůškám, do kterých kukačka svoje vejce nenakladla. Tento výsledek dokumentuje výjimečnou schopnost kukačky oklamat svého hostitele, ale na druhou stranu naznačuje poměrně silný selekční tlak na rozpoznávací schopnosti hostitele. Tato studie odhalila chování kukaček v rámci určité populace, určitého konkrétního hostitelského druhu. Bude velmi zajímavé v budoucnu se podívat. Předpokládám, že k tomu ty metody budou velmi brzy vyvinuty. Se podívat na to, jakým způsobem se chovají jednotlivé konkrétní samice kukaček obecných.